Ahoj, jenom chci říct, že dneska budeme otevírat Pokémon karty, budou to dva Elite Trainer Box. Můžete dát like rovnou už teď a odběr, protože tam padly dobré karty a rozhodně to není poslední opening. Je to první a není to poslední opening. Můžete se těšit na další. No a dívejte se na to video až do konce a dejte like. A užijte si to. Ne, album? Ne, to není album, to jsou pravidla. To jsou pravidla. Všech karet, kde tam jsou. A tady máme ten samotný Elite Trainer Box. Wow. Mám a kde tady... je album? Ne, album je tady tohle, ale je to šíleně velký, hrubý album. Wow. To je první a tohle album jsou energie. To jsou všechny energie. Ano, jich je 45. No. Jo, a takže počkej, Míňo, najed druhý po jednom, jo? První rozbalím já. Rozbalíme tady tyhle folie. Nice. Ty, ani jsou průhledné, jo? Jen tak. Nejsou průhledné. Jsou. Jsou, o jo. Já, no, jsou, potom ti to ukážu. Takže folie. Tady vypadají hezky. Potom... Jsou tady, tady ty kostky. Ano. Nevím, čemu to jsou. To jsou rozdělovače. Tady máme rozdělovače. Co to jsou rozdělovače? Čtyři rozdělovače, já ti to potom ukážu. A tady rozdělovače. Je kód. Ano, tady máte kód, který si můžete chytit, naskinovat, až už nejde doma. Protože to je do online, což my nehrajeme. Že? Mhm. A teď... jdeme na tohle, to je, ne, ještě ne. Ještě by tady mělo být to album. Ale to album asi není. To není asi album. Mělo by být. Počkej, to možná bude. Počkej. Ok, v tomhle není? Není to album. To není album. Moment. To fakt není album. Tak. No tak nevadí. Jsem bez album. Ale můžeme začít otevírat. Pomalu opatrně. Takže teď tyhle box otevírám já. Každý čtyři. Dobře, ale já to budu otevřít. Já to otevřu. Okay. A já udělám cartridge. Nech. Tata řekl, že to můžu zrobit tak, to bude střih. Tata řekl, že to můžu zrobit tak. Mogli. Tak, ty to chytnu. Tady, takhle, já to rozbalím. Vidíte to? Tady. Mám to. Ano, mám to. Máme to. Tak. A jak to já počkuju. No ne, první to dělám takhle. Hop, raz, dva, tři, čtyři. Hop. Energie. A můžeme jít na to. První karta. Bude je energie, potom máme tady, takhle to vidíte, takhle víš, Dottler, máme první kartu, druhá je Cringe Knight, Single Strike, edice, vidíte dobře, potom je Level Ball, potom máme Bronzor, potom Tepic, to je hezká karta, Single Strike. Parsisu, ok, není bad. Mienfo, Batloy a Reves a Puruglaj. A druhá karta není nic zácného, nevadí. První kód a druhý kód. Tak, máme kody. Tady. Jo, zelená energie. Vydrž, dáme tady. Sáčky, já je tam. Bokem. Tady, zelená energie. Máme doublade. Doublad. Máme pak pingnite. Ignite. Throw of. Ne, to ani. Jedna poslední kartu. Tady. Přesně si to čtete.
Mokrou. A ukážu, no. No, zaustřílo. Horsea. Tady tě to zase budu. A to je jedno. Cheruby. Cheruby. Aha, ještě ne. Pak Lichtung. Lichtung. A poslední, ne, předposlední. Rapid strike, ok. A poslední? Je nic. Oh, ale Electrovile, není bad. A teď já. Energy. Huntsman. Seeder. Ukazuj, je ti klíž. Whipping ball. Nebude takhle, nebudu číst názvy. Rapid strike. A reverse holo a ani nic. Teď já. O, vodná síla. Jo, počkej, spadla mi karta. Dík. Šepe. Ahoj. Tak, vodná síla. Vodná energie, ty síla. Jdu mi další. Ještě někdy balíček? Jo, tady jsou ještě. To je tvůj poslední. Není. Ještě musím ještě dva. To jsou ale moje. Ale já jsem si teď, mě je to jedno. To je jedno. Tak. A nic. Energie, energie. A nic. Můžeš mě otevřít? Jo, to zkusí zas. Energie, tohle. To jsem přeskočil mou kartu. Reverse holo. A nic. Energie, tohle. To jsem přeskočil mou kartu. Reverse holo. To je nějaký banger. To je nějaký banger. Jedna, dvě, tři, čtyři. A jeď. Dozadu. Ano, a ty bude něco dobrýho. To bude mega nice. Taková síla. Já si připravuju sliv. Nečtete si to? No jeď. Mám něco nice. Hence, nebuchy si tak. Jeď. A tady tak to bude další banger. Já nejsem vůbec vidět. Čtyři. Další banger. Dva. Tři. Čtyři. A zelený. Elektrická síla. Energie. Energie. Počkej, já rychle jdu taky. Máš bílej? Ne. Každý nám vývoje. Dědu, co to vyjde? Ne, aby to bylo fakt matko. Tak. Mám to blíž, počkejte. Kde mám? Mám to blíž. Předposlední. OK. To je síla. A proč ty to mícháš? Ne, takhle. Ano, OK. Jo. Hop. A? Nic. Nic, tak já nebudu teď dělat. Jo? Když jsem si to zamíchal. A poslední. A holokarta. Holo.
Ahoj, jenom chci říct, že dneska budeme otevírat Pokémon karty Bluto 2 Elite Trainer Box. Můžete dát like rovnou už teď a odběr, protože tam padly dobré karty a rozhodně to není poslední opening. Je to první a není to poslední opening. Můžete se těšit na další. No a dodívejte se na to video až do konce a dejte like. A užijte si to.